Já vás všechny zdravím, přátelé. Dneska tady mám takovou prácičku, potřebuju tady dát dokupy tohleto čerpadlo z mé zahrady. Jedná se vlastně o srdce mé zahrady, protože to je jediný agregát, díky kterému já můžu zalévat svoji zahradu. Takže bez něho bych byl pěkně protože by mě nic nevyrostlo. Přátelé, já jsem si říkal, že téma opravy čerpadla by vás potenciálně mohlo taky zajímat, protože, jak už jsem zmínil, je to srdce zahrady. Pokud máte čerpadlo stejného typu, tak já vám tady k tomu teďka něco povím. Tady vidíte čerpadlo, které má označení SVA 32, nebo respektive 32 SVA-2. Ta dvojka, ta znamená, že je to dvoustupňové čerpadlo. Tak, dvoustupňové čerpadlo. A tak to znamená, že my máme jednostupňová čerpadlo, dvoustupňové, třístupňové a vícestupňové čerpadlo. A teďka jaký v tom je, přátelé, rozdíl? Rozdíl je v tom, že každý stupeň, nebo respektive takhle, řekněme, máme jednostupňové čerpadlo a to jednostupňové čerpadlo nám dává na výstupu průtok vody, dejme tomu třeba 20 litrů za sekundu. A když budeme mít dvoustupňové čerpadlo, tak máme na výstupu průtok vody stále 20 litrů za sekundu. A když budeme mít třístupňové nebo vícestupňové, tak furt tam budeme mít těch 20 litrů za sekundu. To, co se mění s každým stupněm, je tlak na výstupu. To znamená, jestli nám první stupeň dokáže vytlačit vodní sloupec do výšky 20 metrů respektive do výšky 20 metrů, tak dvoustupňové čerpadlo už nám dokáže vytlačit ten vodní sloupec do výšky 40 metrů. Třístupňový čerpadlo už bude zvládat hranici prakticky 60 metrů a tak dále. Prakticky je to téměř vždycky násobek. To znamená, že s každým stupněm se nám zvedá ten tlak na výstupu. Tadyhle toto čerpadlo je tedy dvoustupňový, ono má výtlak nějakých 40 metrů plus minus, to tam záleží i na stáří, na tom stavu čerpadla, ono časem ten výtlak jako mi klesá, ale i tak to dvoustupňový čerpadlo je velice solidní agregát už. Jo. Toto dvoustupňový čerpadlo pro svůj plný výkon potřebuje motor o výkonu 1,5 kW. V tomhle případě já tady mám motor 2 kW, respektive 2,2 kW, nějakých 1400 něco otáček, 1500 otáček. Když by tady byl motor, který by měl více otáček, tak samozřejmě bude to čerpadlo jakoby dávat víc, ale musím říct, že to celý bude přetěžovaný. S více otáčkama by tady musel být i výkonnější motor. Nevím, možná by ten 2 kW na to stačil, nejsem si jistý, já jsem to nikdy nezkoumal. Takže další důležitý parametr je sací hloubka. V případě tohoto čerpadla, ono to bývá u všech čerpadel plus minus stejně, protože tam ta fyzika je stejná, tak je do 8 metrů. Do 8 metrů. Víc se nedoporučuje, aby to čerpadlo chodilo stabilně, tak prostě do 8 metrů to dokáže vytáhnout vodu z hloubky 8 metrů, ale s tím, že se tam musí počítat i s horizontálním potrubím. Jo? Čili tam jsou taky nějaké ztráty, jenom na samotném koši, to, že má na konci potrubí je sací koš, tak už jenom tam je ztráta, mám dojem něco okolo 1,7 metrů se uvádí. A ty ztráty tam můžou být i chybným potrubím a tak dále. Podsáváním, přisáváním a tak dále. Takže přátelé, tohle čerpadlo, já nevím, no, výhoda je u něj jakoby v tom, že se dá koupit ten agregát samostatně bez tadyhle toho motoru. Máte doma motor, tak prostě koupíte tohleto a jedete. Nebo v obráceně, máte doma tohle, koupíte motor a jedete. To je můj případ, já toto čerpadlo mám jak ve studni, pak ho mám ještě jako ve vodárně, čili kdyby něco jedu prostě tady s těma čerpadlem zatím.
No, co se mi tady stalo? V loni se mi stalo to, že se mi čerpadlo, jelikož já jsem ho měl ve studni umístěný, tam je takový stupínek, ve studni je čerpadlo, no a v loni bylo hodně vody, několikrát za sebou se mi vytopilo. Motor to sice přežil, ale přátelé, nepřežil moji lenost. Já, protože jsem byl líný, zkrátka jsem se na to vykašlal, nechal jsem to přes celou zimu, to vytopené čerpadlo, být na svém místě, motor se točil, já jsem s ním normálně vodu čerpal a říkal jsem si, no tak v motoru, jestli byla nějaká vlhkost, nějaká voda, tak se odpařila už samozřejmě, jsem si já říkal, a maximálně co tam bude špatně, takže to odserou ložiska, ty se vymění a motor pojede dál. Takže já jsem to takhle nechal z vesela do jara, až jednoho krásného dne motor přestal fungovat. Čili moje blbost. Tak, koupil jsem nový motor, vyměnil jsem motor, nebo než jsem ho vyměnil, tak motor mě přišel s prasklejma patkama. Tady vidíte vzorek toho materiálu, to je prasklé patky. Já, když jsem tohleto viděl, tak jsem se svým způsobem zděsil, co to dneska dělají za motory. Jo? Z čeho to je odlitý. Na tenhle motor, podle té patky, to znamená, že na ten se špatně podíváte křivým pohledem a motor z toho může prasknout vejpůl. Nevím, jo. Tady je třeba ucho pro zvedání toho motoru. Nedoporučoval bych ho ten motor zvedat za to ucho. Jinak řečeno, nedůvěřuju tadyhle tý slitině, z kterého je ten korpus vyrobený. To je prostě, to by tak nemělo být. Tak dál. Takový, něco si řekneme o nějakých jakoby závadách. Tak závada může být zarejzlý ložisko tady. Jo, většinou po zimním odstavení čerpadla se stává, že je tohle nepohyblivý, je potřeba vzít nějaký pořádný kleště typu hasák a podobně a povotočit s tím, utrhnout to. Tohle ložisko tam má nějaký mazivo, jednou za 5 uherských let nebo kolik, možná i víc, je potřeba ho buď vyměnit, ideálně vyměnit asi, když už se to rozebere, vyměnit a promazat. Jo. Já jsem nikdy to ložisko extra nepromazával, to běhalo, dokud to nekvičelo. A tak, co se děje, když to ložisko je už hodně vyjetý, když už neplní svoji funkci, pak se vám začnou rozjíždět pouzdra, jak vepředu, tak vzadu. Zkrátka začnou tam být vůle zbytečný. Jo? Tady rychle ucpávka se bude sdírat, bude se sdírat i ta hřídel, ucpávka přestane plnit svoji funkci, když už ta hřídel bude hodně sedřená. Ale to se, přátelé, bavíme, já nevím, o desítkách let provozu u tohohle čerpadla. Zrovna tak tady, jo, tady vidíme hřídel, tady máme vlastně uložení kluzné, které je mazané vodou. Já vám ukážu, jak ta věc vypadá po mnoha a mnoha, možná i třeba po 20 letech. To pak vypadá takto. Tady ten prostředek to mělo být. Nebo to kdysi dávno bylo pouzdro. No, tady vidíte, jak je to krásně vyrejzlý všechno. Jo. Chci tady říct, jako tady jsou takový dosedací, tohleto jsou dosedací plochy, ty musí těsnit jedna plocha na druhou. Tady vidíte stav, kdy je to vyrejzlý a tohleto by se muselo celý nějakým způsobem srovnat. Tady by se muselo vyrobit nový futro, kdybych tento díl chtěl použít. A ideálně ten vnitřek minimálně voškrabat škrabákem, minimálně to. Za mě je tento díl nepoužitelný, to je z nějakého starého čerpadla, to jsem se přinesl jenom jako ukázku. Taky bych, přátelé, měl říct, proč já vlastně to čerpadlo musím rozdělávat. Musím ho rozdělávat protože při zpětné montáži se mi podařilo ulomit ucho. Tady prostě chci říct, v životě jsem se s něčím takovým nesetkal.
Nevím, jak je to možné. Já jsem prakticky ještě utahování nezačal a ucho se mi takhle zlomilo. V životě se mi toto nestalo. Nevím, jestli jsem měl smůlu, vada materiálu, i když není to vidět, ale mohla tam být vada nějaká v té slitině. Tohleto já nikomu nedokážu, že jsem to nespůsobil si sám. No hold, stalo se, jo. Já říkám, tohleto se mi stalo úplně poprvé v životě a čumil jsem na to jako blázen. Tohle čerpadlo jinak běhalo asi 3. rokem. Tady se můžeme podívat, jak to vypadá asi po 3 letech bez údržbového provozu. Prakticky normálně, jo. Co se týká toho vyběhání, té hřídele, případně toho kluzného pouzdra, tak to vyběhání nastává hlavně díky tomu, když to čerpadlo běží na prázdno bez vody, jo, protože voda tam vlastně tvoří ten kluzný element, jo, správně. Zrovna tak tady, když to běhá bez vody, vydírají se tady ucpávky. Tadyhle tento uzel by nikdy neměl být teplej, může být vlažnej, jo, nikdy by z toho neměla jít pára a tak dále. Doporučuje se tu ucpávku dotahovat rukou. Jo. V životě jsem to nedotahoval rukou, vždycky je potřeba použít klíč, já nevím, to jsou takové rady. Ale proč to doporučujou? Doporučujou to protože vy, když to přeženete, tak to ucho je litinový a zlomíte ho stejně, jako já jsem zlomil tadyhle toto ucho. Pak musíte demontovat prakticky musíte demontovat čerpadlo ze základního stojanu, demontovat tadyhle ten ložiskový nebo ten držák toho ložisko vyndat a vyměnit tu ucpávkovou přírubičku. Ucpávky se mění, když už je to hodně vyjeté, hodně vám tady teče voda a už to nejde normálním způsobem dál dotáhnout. Když to budete dotahovat, musíte to dotahovat souměrně, jinak se to skříží a znova docílíte toho, že vám praskne ucho u toho. Budete to muset ten díl vyměnit. No, co se týká demontáže toho čerpadla, jestliže se rozhodnete tomu udělat nějakou generálku, tak samozřejmě se to sundá z té desky a demontuje se to ve vertikální poloze, čili takhle to někde máte umístěný ve svěráku. Demontáž začíná tadyhle z té strany. Sundá se jeden díl, sundá se další díl, sundá se oběhové kolo a tak dále. Asi nejlepší by to bylo udělat pod lisem, tím, že se povolí tyto 4 šrouby té přírubičky, povolí se rovněž toto a nejlíp pod lisem to vylisovat. Většinou se mění ta hřídel, v tomto případě je ta hřídel obyčejná ocelová, mnohdy se při repasi používá hřídel už nerezová, nevím, proč ji tam výrobce nedává rovnou. Otázka je, jestli to má smysl taky, jo, nějaký, já nevím. No, kolesa, ty oběžný kola, ty většinou jsou v pořádku, ty jsou mosazná, těm většinou nic není. Tyhle ty vnitřní ty stupně, ty většinou jsou taky v pořádku. Co bývá vyběhaný, je po hodně dlouhé době toto ložisko. To ložisko je buď to potřeba vyměnit, případně koupit celý ten díl. Mně stál, přátelé, mám dojem, že 17 stovek, jo. 17 stovek. Tak, tady ze spodní strany vidíme šroub. Ten šroub, já když to tady takhle nasadím, aby bylo jasno,
Ten šroub je odvodňovací. To znamená, když vy potřebujete, máte čerpadlo vystavené někde venku, někde v zimě, kde prostě mrzne, je potřeba před začátkem zimy tenhle šroub vyšroubovat a vypustit vodu z čerpadla, aby vám mráz neroztrhal ty tělesa. Jo, protože vždycky tady nějaká voda zůstane. To čerpadlo je celý zatěsněný a ta voda tam vždycky zůstává. Jo, čili je potřeba v takovém případě tu vodu vypouštět na zimu, na to pozor, jo, to jinak dojde ke zničení toho čerpadla. Tady nahoře je zalévací otvor. Sem se zalévá voda, protože to čerpadlo pro svoji práci, aby dokázalo nasát vodu ze studně, tak ho musíte zalít. V případě tohoto typu čerpadla nemusíte zalévat celý vodovodní, jakoby celý sací řád, nemusíte, stačí zalejt pouze čerpadlo. Pokud to čerpadlo je v dobrém stavu, tak bez problémů by měla nasát si vodu. Tak, co se týká tady těchto stupňů, těch článků jednotlivých, který se demontují, tak před demontáží byste si to měli, tady jsou udělané po obvodě těch jednotlivých článků jsou udělané rysky a je potřeba to čerpadlo namontovat zpátky tak, jak bylo. To znamená, že nejlepší je si to prostě označit, jo, abyste to potom při zpětné montáži prostě si nepřehodili nějak. Jo, těch značek tam je víc po obvodu, takže takhle to přijde k sobě. Další věc je, že při zpětné montáži mezi každým článkem je těsnění. Jo, ty články musí těsnit. Kdyby netěsnili, tak si to bude přisávat vzduch za chodu a když to bude vypnutý, tak z toho voda bude vytýkat. Oba dva stavy jsou na škodu věci. To znamená, že vy musíte vyčistit tyto dosedací plochy. Pokud by ty dosedací plochy byly extrémně vyrejzlý, a tím extrémně myslím, jako jsem vám ukazoval to těleso na začátku videa, tak to už je prakticky na výměnu. Pokud je to vyrejzlý jenom mírně, tak dává se tam těsnění. Jedná se o takovéhle těsnící kroužky. Ty těsnící kroužky, když je to hodně vyrejzlý, tak se můžou dát třeba 2 na sebe. No, ale pokud je to už extrémně vyrejzlý, no tak už vám těsnící kroužky nepomůžou. Než se tam ten těsnící kroužek dá, je potřeba ho buď smočit ve voleji, anebo promazat vazelínou. Jo, takže takový je postup zpětné montáže. No, říkám, já jsem tady generálku nedělal, já potřeboval vyměnit pouze tohleto sací hrdlo, nebo tohleto sací víko, tenhle sací část, nevím teď, jak se tomu správně říká, jak se to nazve. Čili já jsem demontáž neprováděl, ale kdyby se prováděla demontáž, tak by to bylo v horizontálním stavu ve svěráku. Zpětná montáž se dělá zrovna tak nejlépe v horizontálním stavu. Začíná se odsaď, nasune se hřídel, ucpávka a začne se čerpadlo skládat. Když je kompletně složený, dotáhne se tadyhle těma šroubama. Co se týká těch šroubů, když to čerpadlo už je třeba 10letý, anebo víceletý, tak nepočítejte s tím, že ty šrouby vyšroubujete tak, aniž byste je přervali. Jo? Čili u starých čerpadel, když je potřeba udělat nějaká renovace nebo nějaký díl vyměnit, je potřeba provést demontáž, připravte se na to, že ty šrouby utrháte. Nejlepší je vzít rovnou flexu a rovnou je vejpůl rozříznout a mít připravený šrouby náhradní. To je nejlepší postup. O ty šrouby zpravidla vždycky přijdete.
Čerpadlo by mělo být osově vyrovnané s motorem. To znamená, že většinou se to dělá podle nějakého pravítka nebo prostě podle něčeho rovného na průsvit, takto jo, takto na průsvit se kontroluje, zda to máte plus minus dobré. Mezera tady se nechává, mám dojem, že se doporučuje 0,8 až 1 mm. Tady je asi malinko větší, ale je to v normě. Jo? Tento typ spojky nepotřebuje nějakou extrémní přesnost souvisosti. Ten spojkový element silonový, ten trojúhelníček, ten jsem už vyměnil. Jo? Když už to musíte demontovat, tak ten trojúhelníček silonový, pokud už vidíte, že už je trošku natočený mezi sebou, tak prostě je lepší ho vyměnit, než pak ještě extra ho měnit někdy v budoucnu. Přátelé, to je v zásadě asi všechno, co je potřeba vědět k té montáži. Já třeba tady teďka jdu montovat tento stupeň, tak já prostě udělám to, že ho takhle pošoupu po té plechové desce nebo po té železný, jedna strana, druhá strana, čímž se zbavím jakoby nějakých nečistot tadyhle z toho obvodu, zrovna tak i tady. No. Tak ještě dodám, co se týká samotné ucpávkové šňůry, nebo těsnicí šňůry, tak ta se, přátelé, vyrábí tak, že se namotá se na hřídel někde stranou. Na hřídel stejného průměru, jako má hřídel to čerpadlo. Namotá se spirála a ostrým nožem, já to dělám buď hodně ostrým nožem, anebo mám něco jako žiletky, ale nejsou to žiletky, tak zkrátka na té hřídeli se provede ostrý řez. Ostrý řez se provede buď v 90 stupních té ucpávce, anebo se může provádět i na 45. Já provádím ten řez v 90 stupních. Abyste mě teďka lépe pochopili, jak se to dělá, protože já to tady jenom říkám a ne každý to může si vyobrazit, co mám na mysli. Najdete u mě na kanále k tomuhle čerpadlu návod, jak si obnovit nebo připravit ucpávkovou šňůru a jak ji tam dát zpátky. Zpravidla se mění všechny ucpávky, musím teda říct, že vydloubat je ven je peklo, chce to udělat si speciální šperháček, není to tak snadné, když tam nějaký ucpávky zůstanou, dostat je ven, ale je žádoucí je dostat ven, protože ty ucpávky staré, ty už přišly o svůj mazací tuk za tu dobu, můžou být i stvrdlé a vydírají potom hřídel. Jakmile se vydírá hřídel, jakmile bude hřídel vydřená, no tak už bude nemilosrdně kapat a žádný ucpávky vám zrovna dvakrát nepomůžou a když tak jenom na krátkou chvíli, protože vydřená hřídel vydře ty ucpávky. Jo, ta životnost potom je nižší těch ucpávek a výměnu je potřeba provádět častěji. Tady by měla vždycky kapat voda, já nevím kolik, jak intenzivně, nejsem si jistý, možná, že doporučujou 10 kapek za minutu, já nevím, jo. Zkrátka tady by měla kapat voda. Pak jsou ještě typy čerpadel, který tady mají udělaný labirint, ty čerpadla jsou dražší, tam je udělaný labirint a ty jsou mazané vnitřně, u nich nic nekape. Tohle to je nejjednodušší varianta tohodle jakoby ucpávky, tady prostě voda vykapává ven. Jo? Ta voda opět chladí ten uzel a vlastně maže. Jo? Čili měla by tady voda kapat, nikdy se nesnažte o to, aby voda nekapala vůbec. To je špatně, jo? Ta ucpávka by se spálila, ta voda musí prokapávat.
Jak už jsem řekl, co se týká těch ucpávek, mám tady na to udělané special video, takže jestli vás zajímá konkrétně tohle téma, tak tam se dozvíte všechno potřebné. No, já teďka jdu to čerpadlo rychle smontovat. Spočítej na prstech jediný ruky, koho si vynechal, o koho si stál. Nehrej tu divadlo pro malý kluky, schovej ty maňásky, kdo si stál. Zbytečný otázky, vymeď to smetí, komu si odpustil z těch, co si znal. Andělci naděje teď k nebi letí, vlaky už projeli a ty si tu spál. Spál, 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 ty si tu spál. Spál, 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 ty si tu spál. Zaklepej na dveře, kde zobal si filky, na nic už nečekej, zamyš a pál. Mluv jenom za sebe, kdo želil ti puky, mluv jenom za sebe, za čím si se hnal. Hnal, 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 za čím se hnal. Hnal, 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 za čím se hnal. Zastavil se čas a utrhlo se divadlo. Rozezněl se hlas temný a mocný, a mocný. Komu zlomil vás a nastavil zrcadlo? Koho si chtěl zmást při bitkách nočních, nočních? Spočítej na prstech jediný ruky, koho si vynechal, o koho si stál. Nehrej tu divadlo pro malý kluky, schovej ty maňásky, dopisy spál. Zbytečný otázky, vymeď to smetí, těm, co si odpustil z těch, co si znal. Andělci naděje teď k nebi letí, vlaky už projeli a ty si tu spál. Spál, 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 ty si tu spál. Spál, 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 ty si tu spál. Zastavil se čas a utrhlo se divadlo. Rozezněl se hlas temný a mocný, a mocný. Komu zlomil vás a nastavil zrcadlo? Koho si chtěl zmást při bitkách nočních, nočních? Co? Spál, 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 ty si tu spál. Spál, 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 ty si tu spál. Zastavil se čas a utrhlo se divadlo. Rozezněl se hlas temný a mocný, a mocný. Komu zlomil vás a nastavil zrcadlo? Koho si chtěl zmást při bitkách nočních, nočních? Raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř. Sláva, všechno se nám popytlo, jak kráva, všechno se nám podařilo.